Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u rozbalování boxu Artifact 2023-24 Hobby. Hodně lidí se na tuto tradiční sérii těší, já samozřejmě taky. A už je tam možnost vytáhnout nějaké karty Conora Bedarda, jsou tam samozřejmě dvě za Kanadu, které jdou vytáhnout fyzicky a pak samozřejmě formou Redemption. Co bychom měli v boxu najít, se podívejte teď na obrazovce. A my se jdeme podívat na plnění tohohle boxu. 8 balíčků po 4 kartách, měli bychom mít zase takzvané 3 hity, z toho jedno může být Aurum, což podle mě není hit, ale budiš. Čtyři, osm, nic extra silného. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Kolikrát limit nízky nějakého dobrého jména má větší hodnotu než nějaký peč. Tak. Krásně jsem rozbalil první balíček, který nám hnedka ukazuje kartonek. Takhle karty vypadají. Jsou celkem pěkné, barevně fajn. Ten tvar mi maličko připomíná urnu nebo nějakou vázu, ale jinak je to v pohodě, krásné karty. Takhle vypadají i zezadu, takže Tanner Jeannot, Michael Bunting a začínáme hnedka. Copper Stars, Austin Matthews. Takže Subset Stars v Copper variantě 1299, tak to je příjemná trefa. To vypadá hezky. Kartonek a Bučnějič. Terry Krug. Gabe Villardy. Artifacts Retro Rookie Redemption. 12. Že jsou takhle horizontálně, jsem nevěděl. Zajímavá Redemption, uvidíme, co z toho bude. Anče Kopitar. Braden Point a tady máme Royal Blue Taylor Reddish. Taylor Reddish je na subsetu Stars. No, to je velmi zajímavá volba. Takže Royal Blue do 199. Chris Kreider a Jamie Benn. To bych teda si nezvolil, kolikrát ty výběry i do těch SPček v různých sériích jsou zajímavé. Tak, měli jsme teda už nějaký hit vytáhnout. Co tu máme? Takže Mika Zibanejad, Patrice Bergeron a máme paralelku Wood nebo Leder. Linus Ullmark, to jsme i takovou, že to vidíte na tom světle, tu vrstvu víc takovou texturovou, to bude led jako kůže, tohle vypadá to moc hezky, parádní. Linus Ullmark, radost. Frank Vatrano, tak 4 balíčky a stále čekáme na memorabilia karty. Takže Miro Heiskinen, JT Miller, Subset Stars Owen Power, to je základní variantě do 599, tak hezká karta v tom retro dresu, a Andrej Kuzmenko. Tak jsem si to nechal na poslední 3 balíčky. Teď to vysázíme, tak pojďme. Nějakou tenčí Rub Hintz a 249 Nick Schmaltz 13 249 jersey varianta. No, Nick Schmaltz.
naše první jersey a Mario Ferrero a karta Jared McCann Rookie Relics Redemption Gold Jersey Jersey číslo 6, takže druhá Redemption. Uvidíme, Beau Horvát a Jordan Eberle. Tak. My máme poslední balíček. Nevypadá, že by tam bylo něco silného. Tak uvidíme, co nám schovává Jordan Kyrou. A je to Emerald Rookie Sean Farrell 38/99. Andrej Svečníkov a Brett Marchand. No, těžko říct, podle mě nám chybí jeden hit teda, ale uvidíme, jestli ten Ulmark je brán jako jeden z těch hitů, místo Odum za mě určitě jsem radši pro tuhle kartu, každopádně těžko říct, a tady dvě Redemption, takže obě jsou to kdyby wildcard nebo takhle, že uvidíme, co to bude za jména. Může to být velmi zajímavé. Nick Schmaltz z těch men, co asi moc nechcete vytáhnout, jinak si myslím, že povedeme Austin Matthews na kopru. Limitované karty jsme měli tři stars, Emerald Rookie je taky fajn. Jo, takže proč ne? Těžko hodnotit teďka, jo. Pokud přijdou dva slabí nováčci, tak to bude slabý box, ale karty pěkný, pokud přijde nějaké lepší jméno, a těch jmen tam je hodně, jo. Nemusí to být jenom Bedard. Jo, uvidíme, co bude za jména, škoda, že nepadl třeba podpis, ale Gold Jersey je fajn. Takže, karty samozřejmě najdete všechny na našem webu obsoutkartcollector.cz k dispozici, kromě tedy Redemption, s těmi počkáme, než se zveřejní jména. Pak už je teda asi rovnou zaregistrujeme a necháme si poslat, takže tam se nám to vrátí Bůh ví kdy. A ostatní karty, řadové karty budou formou kup teď a to, co vidíte před sebou, půjde do aukcí. Uvidíme, jak naplánujeme ty aukce, necháme pravděpodobně asi do pátku jenom, do soboty, aby se to moc nekrylo se štědrým dnem a se svátky, kdy samozřejmě většina z vás bude chtít být s rodinou. My si dáme soutěž, která nám za chvílinku končí a už brzy budeme losovat výherce tohoto boxu Upper Deck Premier 21-22 v hodnotě 6000 korun a proto, abyste ji získali, stačí být pouze odběratelem našeho kanálu a odpovědět na následující otázku. Já se budu těšit na vaše odpovědi a budu se na vás těšit příště. A v tom zónu si asi nachystám ještě nějaká videa, co máme slíbené, zkusíme nějaké povídání, uvidíme, nebo si to nachystám více přes svátky a vrhneme se na novou, už šestou sezonu naší Absolut Car Collector TV. Takže dejte odběrat, vám nic neuteče a ať můžete soutěžit, mějte se krásně. Ahoj!